Tak Franto, dneska gólový hody, jeden gól si sám dal, jak jsi stoužil? Tak celý zápas byl trošku takový divnej, to bylo vidět, ale výsledek naštěstí hrál pro nás a to, že jsem dal gól, tak jsem za to rád, ale hlavně pro nás jsou důležitý tři body. Po první třetině 2-0, pak žádný gól, ve druhé třetině nepadnul, potom se to hodně otevřeli, tak co se zlomilo? Tak začalo to tam padat. Sice nějaké šance byly v druhé třetině, ale nebyli jsme schopni to tam dotlačit a ve třetí třetině nevím, kdo to začal a pak už to tam padalo. Proti tobě nastoupil Honza Alinč a Vojtěch Kubinča, hráči, proti kterým si hrál v extralize. Bral jsi to nějak zvlášť jinak? Tak já jsem s nima i hrál, s oběma, a beru to tak, že jsou to soupeři a samozřejmě před zápasem se pozdravíme, po zápase si něco můžeme říct, ale na tom ledě to se člověk nedívá, kdo tam je. Dělali jste si třeba srandu z toho, že všichni máte docela velký věk na hokej? Tak to je jasný, nazdar dětku, čau starouši, a tak to tam probíhá, ale jak je vidět, tak všichni zatím na to máme a uvidíme, jak dlouho ještě nám to půjde. Jaký byl most soupeř, jak bys zhodnotil jeho hru? Tak je to nepříjemný hrát proti takovému soupeři, protože se snaží nás uspát a věděli jsme, že jejich síla by byla do útoku, ale naštěstí jsme je k ničemu nepustili a když už, tak tam byl Cigi v bráně, který to zavřel dneska, takže parádní. A ještě se zeptám na fanoušky z Mostu, nikdo nepřijel, Kladno zase dobrá návštěva, tak jak jste to vnímali na ledě? Tak vždycky ta návštěva pomůže, vím, že naši fanoušci jezdí i ven, někdy opravdu až daleko a v hojném množství, takže jako to je super a to se hraje líp. Ten Most asi to má těžký, nejenom, že tady nikoho neměl, ale oni nechodí ani u nich, no, tak to se pak hraje špatně.